Klidně přimáčkněte. Super. A teď nevěsta neví a já jdu za tou nevěstou. Se podívej, jak vypadá. Tak kdy mám tu nevěstu? Je to miláčka, tady je. Tady máš svoji kytičku. Tady zase to vaše osudové, ano, tady si mějte stupní prsteny, tady bude první novomanželské polídejí, otce, povádá, půjdete podepsat, řeknu kam, řeknu jak, a teď už to je ta vaše písnička, tak to už jen budu ležit, takže můžete poslouchat, je to vaše. Thank you.
snoubenci, dovolte, abych vám představila vašeho pana odávajícího, místostarostu obecního úřadu ve Svatém Mikuláši, pana Jana Charváta. Vám, vážený pane odávající, představuji snoubence, žení pan Lubomír Čech a nevěsta paní Milada Čakovská, kteří si dnešní den vybrali za svůj den svatební. Před obecní úřad ve svatém Mikuláši předstupují společně se svými svědky. Svědek ženicha, pan Ladislav Sisel, svědek nevěsty, paní Dana Dorazilová. Snoubenci projevili vůli, že spolu vstoupí do manželství a prohlásili, že jim nejsou známy žádné překážky, které by bránily uzavřít jejich manželství, že navzájem znají zdravotní stav a že zvážili uspořádání budoucích majetkových poměrů, svého bydlení a hmotného zajištění rodiny po uzavření manželství. Snoubenci se dále dohodli, že budou v manželství užívat společné příjmení Čech, Čechová. Souhlas snoubenců jít společnou cestou ze zámecké kaple na zámku Kačina přijměte podle příslušných zákonů. Děkuji. Vážení snoubenci, životě člověka mimo běžných denních starostí i radostí jsou též tři vážné, celé věky se opakující okamžiky. Jedním z nich je společný slib muže a ženy, slib jít věrně životem v dobrém i zlém, cestou společnou, cestou manželství. I vy, vážení snoubenci, přicházíte dnes tato místa, abyste podle svého svobodného rozhodnutí nastoupili cestu dobrovolného manželství. O tom, do jaké míry bude tato změna pro vás radostná, či méně radostná, šťastná, či méně šťastná, o tom rozhodnete vy sami. Svým životem, který v nové formě nastupujete a který si v těchto chvílích jako život radostný, jako život šťastný slibujete. Važte si jeden druhého a přistupujte k sobě s úctou, jak to pravé manželství vyžaduje. Nedopusťte, abyste s dnešní slavnostní náladou odložili i laskavé chování jednoho druhému, jako by ho v prostém denním životě nebylo třeba. Naopak, buďte sobě ohleduplní a pozorní. Štěstí nespočívá v blahobytu, přepichu a bohatství, ale především ve vás dvou, ve vašem čestném a láskyplném jednání, ve vaší obětavosti, snášenlivosti, opravdovém pochopení, věrnosti a odpuštění. Vážení snoubenci, přeji vám, aby vaše manželství bylo nejkrásnějším lidským svazkem, abyste k sobě byli upřímní a poctiví a abyste dokázali překonat všechny překážky, které se na vaší společné cestě vyskytnou. Protože náležitosti a předpoklady
pro vznik vašeho manželství, jsou dané vaši vůli uzavřít manželství, máte se každý osobně vyjádřit. Ptám se vás, Lubomíre Čechu, zda chcete vstoupit ve svazek manželský s přítomnou Miladou Čakovskou. Ano. Děkuji. Ptám se vás, Milada Čakovská, zda chcete vstoupit ve svazek manželský s přítomným Lubomírem Čechem. Ano. Děkuji. A protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky, prohlašuji toto manželství za uzavřené. Symbolem toho vašeho manželství se stanou tyto prsteny, které si teď navzájem vyměníte. Ave Maria, gratia plena, Maria, gratia plena, Maria, gratia plena. Máme dámy přednost, takže prosím vás, vládete tu skytičkou. Tady bude jméno, nové příjmení a tady bude rodné příjmení. Takže jméno, nové a rodné. Ano, máte psací. Thank you.
si říct, že to tady podatí byli zdraví a neměli štěstí. No a mezi první vaše dnešní gratulanty bych se s dovolením chtěla zařadit já. A na vaší nové životní cestě vám popřát jen všechno nejlepší. Děkuji. Takže paní Čechová, hodně štěstí. Děkuji. Vám taky, pane Čechová, hodně štěstí. Já dám tady takhle paní, nebo to úplně na vaši doklady. Vás poprosím, paterku po pravé ruce, otočíme se na svatební hosty, ano? Takže tady ještě v tom místě tak. Vás poprosím, abyste si vstoupili k slovu. Ano, tak. A vám, vážení svatební hosté, je mi ctí představit novomanželé Čechovi. Určitě zateskáme, určitě popřejeme. Máte důlek a dělíte, jak vás se nemohli. Dívejte se.
vám hodně štěstí a lásky. A tady je první novomanželský cítit. V jednom je alkoholický šampaňský, v druhém je nealkoholický šampaňský. To je pro sebe. Ale já nevím, jak to máme. Já totiž nevím, jaký je. Jak to máme? No, ono teď většinou to je tak, že do srdce jako alkoholický, ten to jako doma vede. A to je alkoholický, tak to je doma ty vede. Tady je No teda, trvá ti to člověk? To je jíza. No vy jste začali v letě uklízet, jak máte na Vánoce jízino. Má tu svou, jen tu jedinou, a ne sázovská polka. Každý má tu svou, jen tu jedinou. Sázovskou stráni nespěchá. Thank you.
se zase vrátil, vrátil bych se zpět s maličkou ručičkou. Nežli brouček složí kroky a díři mamo, pojď se taky dívat s námi, tato, pojď se taky s mamo.